Letos už pořádáme druhý ročník Výzvy pro chemika. Je to chemická soutěž pro žáky 8. a 9. tříd základní školy. Touto formou se snažíme podchytit mladé lidi právě ve chvíli, kdy se rozhodují, kam půjdou po základní škole studovat. Chemie je velice důležitá, zajímavá, zábavná a může naše studenty hodně bavit. Rádi bychom jim ukázali, že chemie není jenom ošklivá a nebezpečná, jak se mezi lidmi myslí, ale že chemie je krásná, zajímavá a že doufáme, že je proto nadchneme. Na druhém kole soutěže u nás v gymnáziu ve Staném si soutěžící vyzkoušeli jednak některé pokusy v chemické laboratoři. Předvedli jsme jim například pokus s mikrovlnkou, kde jsme vyráběli plazmu, ničili jsme tam CDčka, ukazovali jsme jim magnetickou brzdu a v chemické laboratoři si vyzkoušeli chromatografii na filtračním papíru a zkoušeli reakce škrobu s jodem. Soutěžící hledali nebezpečnou látku, v tomto případě čpavek neboli amoniak. Používali k tomu tři metody, elektrochemické čidlo, detekční trubičky a pH papírky. Řekli jsme si, že bychom to mohli zkusit a myslím, že se nám to moc líbí, že je to taková dobrá příležitost. Soutěž nás velice oslovila, protože pro žáky základních škol je to takové netradiční, nejsou to jenom výpočty a chemické vzorce.